Vítala na autobusové lince společnosti Student Galaxy na trase Brno Praha. Mé jméno je Martina a budu vás na cestě provázet. Předpokládaný příjezd na autobusové nádraží Florenc v Praze je v 9 hodin 30 minut. Tady budete mít možnost sledovat tyto hranice. Zvuk tomuto filmu si naladíte ve sluchátkách na kanále číslo 8. Na ostatních kanálech si můžete naladit rádia a žánrů. Sluchátka za chvíli každému rozdává. A je řidiče Eliška. Připravenou naši nabídku časopisů a tisku. U našich sedadel také nalezte náš časopis Žlutý a průvod se žlutým servisem, kde mimo jiné také nalezte způsobek ovlivnit naši práci. Pokud vám také nabídnu teplé nápoje zdarma a tu kávu, kapučino, čokoládu nebo čaj. Můžete si také zakoupit chlazené nápoje. Pamatuj si to? Ráda bych vás také požádala, abyste kvůli vlastní bezpečnosti používali bezpečnostní pásy, které máte každý z vás u svých sedadel. Ráda bych vás také upozornila, že v tomto autobuse se třídí osoba, protože genýky o teplých nápojů nesmažovaného bez ostatních odpadků. Nyní je to ode mne vše. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemnou cestu.